Takže Foma, 3, 2, 1, go! Krásně zlepka! Wow! Ty vole, hned ta uváta ze startu! Ale on se ani nerozjel! Ty vole, to je úplně nebo všechny všech jezdců, všech lidí na světě! Pro něj prostě fyzikální zákony absolutně neplatí. To pojďte tu rychlost! Protože to není možný. Poslední vteřiny. 3, 2,